Průmyslový palác na pražském výstavišti zaplnili desítky lidí a přišli sem nejen poslouchat, ale i diskutovat. Konalo se tady totiž veřejné projednávání návrhu metropolitního plánu. Já osobně jsem velice vděčná, že ten návrh vypadá právě jak vypadá. Je to revoluční metropolitní plán, znamená, že jiný, jak jsme byli zvyklí. Program začal v 9 hodin ráno a byl rozdělený do několika sekcí. V rámci jedné z nich představil návrh nového metropolitního plánu i jeho hlavní projektant, architekt Roman Koucký. Že nejdůležitější je říct, že ty lidi mají studovat ten plán, nemají poslouchat pomluvy, nemají se zabývat tím, že jim někdo říká, že je to špatně a že si to mají zjistit sami, to je nejdůležitější. A jaké otázky byly tedy pro Pražany nejdůležitější? Nejvíc mě zajímá životní prostředí a zeleň. Konkrétně jsem z okrajové městské části a tam mě zajímalo třeba, jakým způsobem bude fungovat Klánovický les. Mě jednoznačně nejvíc zajímá, jestli ten plán zohledňuje nějakou adaptaci města na klimatickou změnu. Co mě jako občana, tak mě především zajímá, jestli urychlí potřebnou výstavbu. Já ten vývoj plánu sleduju od samého počátku a asi v této fázi mi nejvíce zajímá to, jestli tím, že je tak inovativní, jestli není nebezpečný. Zajímá mě rozvoj, protože tady budu chtít jednou koupit nějakou nemovitost, tak bych chtěla se vědět kde. K návrhu metropolitního plánu, tedy dokumentu, který má v následujících desetiletích zásadně ovlivnit výstavbu hlavním městě, mohou mít lidé připomínky od 27. června. Jsou možné dva kanály, buď mají elektronický podpis a pak můžou přes datovou schránku a můžou využít formulář, který k tomu za chvilku bude tady představen a je na stránkách hlavního města Prahy, anebo klasicky poštou. A už teď je jisté, že připomínek nebude málo. Kromě občanů je mohou na magistrát poslat také jednotlivé radnice. V rámci veřejného projednávání tak v publiku zasedli i někteří starostové městských částí. Určitě zásadní připomínky mít budeme, protože jsme jedna z městských částí, kde se nepočítá s rozšířením vlastně zastavitelného území. Zpracovávání všech připomínek zabere odborníkům několik let. Hotovo by mělo být do roku 2022, kdyby následně Praha měla nový metropolitní plán schválit. V platnost by mohl vejít 1. ledna následujícího roku. Natálie Forsterová, Televize Praha.